Dámy a pánové, já vás vítám u tohoto videa. A dneska se podíváme na to, <laughs> jak Detel se nechal asi odrbat o nejvíc peněz, co jsem kdy v historii slyšel, a jak ho firma, která ho zastupuje, neskutečně natáhla, anebo jenom chytře podložil jo, svoje tvrzení státu, jenom tak nějak. Záhadně o Katě, nevím, je to takové zvláštní. Jo? On říká u soudu, že dostal za všechny kleše jenom 90 tisíc, ale firma, která ho zastupuje, jako u kleše, respektive která kleš e, komunikuje s tou firmou a řeší všechny tyhle věci ohledně vystupu, vystupování datla právě v kleši, jo? tak kleš dodal všechny ty dokumenty tomu insolvenčnímu řízení. No a tam jsme se dozvěděli, že to nebylo nějakých 90 tisíc, ale 2,3 milionů, které vyplatil Clash Datlovi, nebo respektive ne Datlovi, ale té firmě, která Datla zastupuje. Takže jestli ta firma dala Datlovi pouze 90 tisíc, tak bude to jenom nehorázná šmelina, anebo nebo prostě ta firma je, má nej, bezkonkurenční marketing k tomu, že dokáže takového influencera odrbat o tolik peněz, jo. Vydělat 2,3 milionů a zaplatit někomu 90 tisíc, tak tomu říkám stonks, jakože fakt, tohle nezachápeš, jo. My se podíváme insolvenční rejstřík je veřejně, můžete se na to podívat vy všichni. Pokud na to nezapomenu, dám vám odkaz dolů do popisku a my se podíváme na ty částky, kolik to zhruba teda bylo jo, ať víme, jak to tam lítá a kde je teda těch 90 tisíc. <laughs> já tady úplně nechci zveřejňovat ty adresy a ty firmy, protože co prostě si budeme, YouTube to moc nemá rád, takže se podíváme na to, ale určitě, já, já se doufám, že na to nezapomenu, budete to mít v odkazu v popisu, pro, proletíme ty částky jenom takhle rychle, protože ty, ty, ty částky jsou jako nesmyslné. A jestli Ad, uh, no normálně už mi jste Adel je hrabe, ale jestli si Datel myslel, že soud mu uvěří, že vydělal jenom 90 tisíc. Když doslova tady vidíme, že datel. V... Za to působení ta firma, která ho zastupuje, dostává ranec. Tak jestli si myslel, že soud uvěří, že datel z toho všeho měl jenom 90 tisíc, tak si myslel, že je hlup. Tak to prostě u mě je to hlupák, a snažil se jenom natáhnout stát. Jo? A respektive, využít kličky k tomu, aby. aby prostě odrbal nás všechny, jo? protože sorry, ale ty dva míče, které on dluží, tak to je něco, co čím měl přispět do státního rozpočtu a on to prostě neudělal, on si řekl, proč, proč, bych to dělal, proč, no jo, já si dám odlužnění, všechno inkasuje firma, no a kdo ví, jak to je dál, kdo ví, jak to je. Každopádně tady máme první částku, bohužel je v eurech, což máme 3000 euro, při kurzu nějakých 25 korun je to nějakých 75 tisíc. Další fakturka už máme v korunkách, že jo, 209 tisíc, nádhera, jo jo, 90 tisíc. A, a jak datel z toho určitě dostal tak málo, jako já tomu nedokážu věřit, že firma mu vyplatila jenom 90 tisíc a sama schrábla 2,3 milionu. Jo, to v těch částkách to tam zhruba tak nějak sedí. Další krásná fakturka na 160 tisíc, jo. To já, já to nedokážu pochopit. 277 tisíc, jo. 242 tisíc, to máte jako fakt regu regulárně ten datel, respektive ta firma, která, na kterou je to napsané, pro kterou datel oficiálně pracuje a ona mu vyplácí peníze, nějakou minimální mzdu, tak regulérně tam dostává po čtvrt milionu. Po čtvrt milionu a datel chce někomu jako nakukat, že dostal z toho všeho jenom 90 tisíc. To, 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 si, to si fakt může myslet, jenom hlupák, že tady něco jako m, trošičku nesmrdí. Jo? A myslím si, že tady dost smrdí to, že datel si chytrým způsobem ulil peníze. Jo? To je ale jen můj názor, nemůžu to nějak dokázat. A takhle to na mě působí z toho, co vidím. No. no, a tady ty částky už začínají být trošičku zajímavější. Tady už máme půl míče. Půl míče, to je ten zápas, za který datel měl údajně dostat 50 tisíc. Jako já chápu, že matematika je docela složitá, ale nespězli se jenom v desetinec čárce? Nebylo to jako, že on dostal půl milionu, ale soudu uvedl, že jenom. 50 tisíc? Jo, pardon, vlastně, to dostala ta firma ona mu vyplácí jenom 10%. Mě by zajímalo, co dělá firma s těma 90%, jo, co to je tam jako na navíc. To jako, co s tím dělá? Když doslova datel už teďka nemá ani vlastní kanál na YouTube, už ho, už ho zrušil nebo prodal, nebo já nevím, co on s ním dělal, jo. Mně to přijde tohle, jako výsměh nám všem, kteří poctivě platíme daně poctivě platí sociální, zdravotní, všechno. Tak Datel si tady prostě udělá náhadehra. A jako pokraču... pokračujeme dále, jako jo. 50 tisíc, tak to je, ta... to je, taková jenom třešínka, jo. omočení jenom... prstíčků, jo. No a, a, zase tu máme dalších krásných před... přes čtvrt milionů. Hej, ta firma vy... vyfakturovala 2,3 milionu korun a Datel tvrdí u soudu, že z toho dostal 90 tisíc. Jako, mně to přijde jako neskutečný vtip, že tohle někdo dokáže prohlásit u soudu. Ty, si myslíš, že ty soudci jsou úplně hloupí, nebo já nevím. Jako, tady to opravdu smrdí tím, že Datel chtěl takhle ulít jenom peníze, projít si insolvencí a pak ty peníze se najednou objeví. Podle mě, jo, ne, nemám to jak dokázat, je to jenom spekulace, jo, ale takhle to na mě působí s tím, co teďka vím. Jo no a další krásná práce 445 582 korun to jsou rance, co oni tam dostávají jako za ten jeden gala večer a teď si vemte, že některé ty částky jsou za ten gala večer některé jsou promo, co znamená nějaké ty tiskovky předpokládám a něco takového k tomu nějaké ty rozhovory no, plus asi nějaké prodeje z toho pay-per-view no, takže si myslím, že v tomhle jsou schované všechny tady ty částky které tady vidíme vyučtované Samozřejmě všechny jsou vyučtované na tu firmu, která zastupuje Datla, jo, ale ať mi někdo tvrdí, že ta firma Datlovi vyplácí tak málo. Z 2,3 milionů vyplatit někomu 90 tisíc, tak to je doslova jako už podle mě lichva. No, nebo v rámci, protože lichva jako je trošičku něco jiného, ale tohle je, buď ta firma je absolutně nejlepší firma pro toho majitele té firmy, protože dokáže Nějakého influencera takhle vyždí moc peněz. A nebo to tady prostě dost zavání něčím, čemu se říká jako podvod. No, no nic to bylo tak zhruba všechno, co dodal teda uh, Clash of the Stars. Přímo insolvenčnímu zprávci, přímo na insolvenční uh, celou tu. Já nevím, jestli to je žaloba nebo co, prostě na, na ten insolvenční spor. jo ale každopádně Datla neoddlužnili a sorry, ale jestli si Datel myslel, že tohle mu někdo zbaští, tak to jako to nemohl myslet vážně. Hele, kdyby tam přiznal třeba půl míče, no, tak si myslím, že by to nikdo nerozporoval a bylo by to docela uvěřitelné. Ne, ale on prostě 90 tisíc za všechny večery, jasné. On byl v, doslova v každém kleší skoro, snad, snad mo, A možná, možná mám pocit, že úplně v každém, teď si myslím, jestli byl v jedničce nebo ne. No, ale jako, tohle nemyslíte vážně. Jo, jasně, všechno to vyfaktorovala ta firma, ale říkejte mi, že firma platí Datlovi minimální mzdu, jo, a vyplatila mu bonus 90 tisíc, jo, vyplatila mu bonus 90 tisíc za ty všechny večery, co, byla, co byl Datel jako na kleši. Jo, tak. Jako tohle si může myslet jenom hlupák, že tohle je tak, jak to je. Nebo jako, že, že tohle je pravda. Tady je prostě někde zakopaný pes a mě by zajímalo, jako, jaký ten pes je. Protože jako, co si budeme, ten pes začíná docela hodně smrdět. No a začíná to hodně smrdět jako nějakým neúplně férovým jednáním vůči státu. A myslím si, že by to mělo stát trošičku prověřit, jestli tady dat lík náhodou jako trošičku neulívá penízky nějak jinak. Zajímavé je, že všechno mu platí přítelkyně, nosí si drahé brejle, drahé ty, hlavně, že je nasypany, jo. Mě by zajímalo, z čeho zaplatil tu posilovnu a všechny ty tréninky a tak, z 90 tisíc to totiž není reálně šance na tři večery se připravit. No, uh, jenom ty suplementy budou stát víc, jenom jídlo bude stát víc do toho, kde je bydlení. Tomu všechno platí bára, jo. Ale Datle, jestli si zmyslel, že jsme tady všichni jenom parta hlupáků, tak skončil si, jak si skončil. Doufám, že ti nařídí exekuci a že jediné, co ti zbyde, bude oči pro pláč. Protože by si to celkem zasloužil za to, co tady předkládáš jako soudu. A nepřijde mi to fér, že jasně, ty můžeš tvrdit, že všechno to má firma, že ti vyplácí minimální mzdu, že ti vyplatila 90 tisíc. Ale ty moc dobře víš, že tohle se úplně nebude zakládat na pravdě, protože mi říkej, že nějaká firma prostě vyfakturuje na sebe 23 milionů a tomu člověku vyplatí, i kdyby tě platili celé ty dva roky tou minimálním mzdou. Dejme tomu, to je nějakých 25 tisíc, možná 30 tisíc se všema těma poplatkama, protože tam za zaměstnance ještě, jasně, chápu, že spousta lidí to nevidí, ale zaměstnavatel za zaměstnance ještě musí zaplatit zaměstnavatelskou část toho sociálního a zdravotního která jako ještě převyšuje to kolik dostává mzdu jo spousta lidí tohle nevidí není to jenom o té hrubé a čisté mzdě ale je to i to o té mzdě kterou nebo o těch poplatcích které musí zaplatit ten zaměstnavatel za toho zaměstnance jo takže nevím kolik to může být, 25-30 netuším teďka kolik to je jo s minimální mzdy každopádně Tohle bude asi z mojí strany všechno, já jsem si chtěl jenom rýpnout tady do datla, protože... <coughs> Pravím, taky tam je ještě trošičku kašlík. Jestli si fakt někdo myslí, že ta firma mu vyplatila jenom 90 tisíc a plus tu minimální mzdu, tak je to hloupost. No. A měl by si datel šáhnout do svého vlastního svědomí. Jasně, já to nemám jak prokázat, že se něco děje takového. Ale je to při nejmenším zvláštní, že vy fakturuješ 2,3 milionu a zaplatíš, jako dostaneš 90. Mm. No, teď myslím, jako vyfakturuje firma a dostane koncový tvůrce. Tolik nebere doslova ani TikTok. Tolik nebere ani TikTok. A i TikTok vám vyplatí víc peněz. Takže asi tak. Mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa. kam mi skončilo v mojem impostu, teď nevím, kdy to vyjde, ale Adela se jako zhroutila na streamu, to musím natočit, to, to, to půjde ven co nejdříve, hned po tomhle videu jdu na to, budu se s váma těšit u dalšího videa, čus, jo a datle, prosím tě, co to je, 23 mega vifa, je firma, která tě zaměstnává, a ty dostaneš 90 000 plus minimální mzdu, ho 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 ho,